Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. Dnes to bude napůl kecací a napůl bitevní, protože máme tady nový maraton a tentokrát maraton misí, které vedou k zisku osmičkového prémiového francouzského středního tanku s názvem Alt Proto AMX 30, což je vlastně takový prototypu AMX 30. Každopádně je to osmičkový prémiový středňák francouzský a zase je to v takovém tom balíku, kdy vy si toho nakoupíte, můžete si koupit ho ze začátku hned, nemusíte hrát žádné mise a bude z vás to stát poměrně dost peněz reálných a za to dostanete hromadu prostě všeho možného, co ani třeba nepotřebujete a právě ten tank. Nebo máte možnost klasicky si ho vjet v 10 misích. Opět se připravte na některé velmi vypečené mise, nebo fáze, abych byl přesný, které nebude jednoduché vůbec splnit. Opět máte možnost od VGčka splnit to pomocí mise na mistrovství, to znamená 9 až 10 týry, kde se vám povede nějaká bitva a ty podmínky splníte a nemusíte to hrát už dál, přeskočíte tu fázi nebo splníte tu fázi takhle, a nebo máte mise na odhodlání, to jsou týry 6 až 10 a tam to hrajete prostě na zisk základních expů. Samozřejmě, že nejlepší je to plnit s 9, 10, kdy zároveň máte ty expy a zároveň můžete to splnit i přes ty mise na mistrovství, ale je jasné, že každý nemá 9 nebo 10 a nebo vám to prostě s těmi 9 a 10 nejde a nebo nemáte prémiový účet, to znamená hrát pro vás 9 a 10 není zrovna šťastné. Opět za ty fáze jednotlivé máte nějaké odměny, které v podstatě si odečítáte z toho celkového balíku, tak jak se to AMX 30 Alt Proto prodává od začátku. V první fáze tam to není nějaký problém, na 3,5 tisíce s 9, 10 nebo 3 000 expů, to budete mít během prvního dne. Druhá fáze mise na mistrovství a tady opět s 9, 10 dvakrát dokončit bitvu jako nejlepší hráč podle získaných zkušeností, to už nemusí být tak snadné, tady si myslím, že přes expy to bude snadnější. Jinak tady tohleto video projdeme si opět, jako jste zvyklí, a pak se budeme věnovat také tomu stroji, jestli vůbec za to stojí, a pak vám ještě naservíruji jednu bitvu s tímhle s tím strojem, kterou jsem odehrál. Tak, dvojku, to si myslím, že pořád za jeden den ještě se dá stihnout. Třetí fáze, mimochodem ty odměny tady samozřejmě nejsou nic moc, tady jsou nějaké zálohy, tam byly nějaké velké spotřebáky, tady zase nějaké zálohy, nic zásadního. Mise na mistrovství získat 3x alespoň 850 bodů základních zkušeností, to znamená, že budete muset vyhrát s tou 9 a 10 a ještě tam něco solidního předvést, ale to by neměl být problém s něčím pohyblivým nebo něco, co prostě vydrží hodně střel nepřátelských vozidel, případně prostě vemte vzora 55, jestli máte. A zásobník promluví. 9000 expů, tady si vemte, že zhruba těch 500 expů na bitvu, no a pak z toho vám vyjde logicky, že budete potřebovat nějakých 18, dejme tomu, bitev. Tam už to začíná být docela tuhé, protože samozřejmě ne každý má čas tolik sedět u lodka. Ale to si myslím, že za 10 dnů určitě se na tu 4 dostanete. My se na mistrovství 7x způsobte alespoň 15% z celkového poškození způsobeného vaší týmem. No, jako taky, zase to budou nějaké tisíce nastříleného. Samozřejmě s 10, když se dostanete, nebo s 9, když jste na topu a máte tam 7-8, nebo s týrem 10 a máte 9-8, tak to pak může celkem snadno. Já si myslím, že na to poškození ten vzor 55 rozhodně mohu doporučit. Nebo 17 000 expů, to znamená nějakých 40-34 bitev, dejme tomu. To už je porce, kterou za jeden den odehrát není dvakrát snadné, ale když si vezmete nějaký tier 6, něco, co vás baví, tak to může poměrně svižně ubíhat. Tady už máte den prémka, takže rozhodně někomu, kdo hraje free to play, tak se vyplatí na tu 4 jít, alespoň ten den prémka. Pátá fáze, mise na mistrovství s 9, 10, 8x dokončit bitvu jako nejlepší hráč podle způsobeného poškození a alespoň 3200 na střele. To si myslím, že nebude úplně snadné a 28 000 expů na druhou stranu se 6 až 10, to znamená odehrát nějakých cca kolik 56 bitev. No, tohle to jestli někdo splní za jeden den, tak bude mít asi oči rudé jako králík, ale ty odměny tady už jsou docela
solidní otoční mechanismus první třídy, takže to už jsou nějaké 100 000 kreditů. Na tu pětku si myslím, že je reálné se do toho týdne dohrabat, i když nebudete hrát nějak intenzivně. Šestá fáze. Tady máte mise na mistrovství získat 9x, alespoň 900 expů. Já si myslím, že tam je takový ten předěl 850 až 900 expů, kde už jako skutečně musíte mít pěknou bitvu. 30 000 expů, no tak vynásobte dvěma, takže 60 bitev. To už je porce prostě na dva dny hodně slušná. A tady už opravdu je takový ten předěl mezi těmi, kdo mají na to čas, takže jestli jste v nějaké karanténě, tak asi ideální. Sedmá fáze, mise na mistrovství 9x, alespoň 4,5 tisíce poškození. To není zrovna snadné s žádnou desítkou, to vás vyjde na pár bitev, myslím si, že zdaleka ne 9, ale myslím si, že ani 18 bitev vám to, na tohle to nebude stačit. No a zatímco tady máte 32 000 expů zase, musíte hlavně kromě těch expů získat to, že budete mezi 10 nejlepšími na expy ve vašem týmu. Takže zdaleka ne všechny expy se vám počítají, i tak by to vycházelo na nějakých 64 bitev. Už začíná být opravdu jenom pro největší vytrvalce. Den prémka je zajímavý, ale to skutečně, jako když nemáte do čeho píchnout tak, a nemáte finance na prémiový účet, tak ano. Osmá fáze, no tak 15x dokončit bitvu jako nejlepší hráč podle zkušenosti, takže 15x být nejlepší na XP s 9x, 10x, no to jako, myslím si, že to může být třeba 40 bitev, možná asi víc, jako záleží samozřejmě, jak hrajete. 36 000 expů na druhou stranu, samozřejmě znamená minimálně 72 bitev. A za co? Za 400 000 kreditů, den premka. Devátá fáze, tady máte stabí, dejme tomu fajn, 3 dny premka se také hodí, 500 000 kreditů, vlastně za každou tu fázi, to ale vám známo, si odjíždíte vlastně 10% ceny toho tanku, ceny. On je to nabustěné o ty odměny, takže ono to zase tak snadné není, ale vlastně z celého toho balíku, takže vyjezdit si 90%, tak to znamená, že pak ten tank budete mít ani za 170 korun nebo 160, co já mím nějak tak. A devátá fáze, takže stabík 28x dokončit bitvu jako nejlepší hráč na damage. Jestli devítky, desítky neovládáte, tak tomu bych se vyhnul a mise na odhodlání na expy to jistím. No a pokud jste opravdu ultra šílenci a chcete si to vyjezdit zdarma, tak budete muset i desátou fázi splnit, to znamená 35x být nejlepší na expy s 9x nebo 10x. A nebo pak tady máte, myslím, na odhodlání 50 000 expů, takže tady se bavíme o třeba stovce bitev. Naprosto šílené. No a jaký je tedy tenhle ten prémiák osmičkový? Asi by bylo fajn se nejprve zaměřit na dělo, protože to vás asi bude nejvíc zajímat, logicky. 300 poškození na výstřel, to v dnešním vodku mezi osmičkovými prémiáky není nic moc, vlastně méně mají většinou ty staré prémiáky, ty nové mají tohle, respektive více, a někdy mnohem více. Co ale super, tak to je penetrace se základní municí 232 mm, to je hodně zajímavá záležitost, protože to znamená, že vy jste nejlepší, no mezi nejlepšími a méně goldu budete potřebovat, což je super. 263 pak pene s goldovými, s prémiovou municí a to si myslím, že už není takový nárůst, ale většinou to tak bývá, že máte menší rozdíl mezi tou vysokou základní penetrací a pak tou prémiovou. Na hečku pak pade, dáváte za 400 nic asi třeskutého. Co je ale horší, tak to je poškození za minutu 1800 v základu. No, to je dost podprůměrná hodnota, nebudu říkat nejhorší, ale jste fakt jako dost silný podprůměr s tímhle tím strojem. No, ale co je ještě horší, tak vy máte super penetraci, dobře, ta alfa se dá přežít, ale přesnost 0,36, no, myslím si, že na nějakou větší vzdálenost by to mohlo být problém a čas zaměření 2,5 sekundy. To nejsou zrovna dvakrát lichotivé hodnoty, půjdeme dál. Když se mrknete na skupin děla minus 11 stupňů, to zase musím pochválit. Tenhle ten stroj je takový zvláštní. On má vlastně takové jakoby nahoupač, co to je. Prostě má některou věc super a pak v zápětí zjistíte něco je katastrofa. Pak zase něco super a zase něco katastrofa. Protože máte minus 11 stupňů skupin děla, to je nejvíc na týru 8 mezi metky, ale zároveň máte 15 stupňů zdvih děla, takže vy to dělo skoro nezvednete a to je v podstatě druhá nejhorší hodnota na osmičkovém metku.
Takže dolů to jde, nahoru to vůbec nejde. A snad to nebyl nějaký pochopený, nepochopený dvojí smysl. Každopádně, poškození za minutu nic moc, přesnost nic moc, čas zaměření také nic moc. No, z hlediska toho dělá to nevypadá dvakrát valně. Teď budeme bohužel pokračovat v tom neideálním, v tom špatném. To bylo dělo a co HPčka pancíř, no to nebude moc potěšující, 1250 HPček má AMX 30 osmičková, to znamená, že horší už jenom objekt 416, ten má tuším, že 1200. Takže jste zase na spodku pomyslné tabulky s tímhle tím strojem. Ještě navíc pancíř. Zepředu na korbě 60, na věži údajně 150, ale tady vás musím uklidnit, ono to není tak strašné. Ten gunmantlet je opravdu velký na tu věž a dost často vám do něj nepřátelé se strefí. A tady je nějakých 270-280 mm. Pak tady jsou docela jako zajímavé úhly. Jo, na tu věž se to celkem dá hrát, ten spodek samozřejmě nefunguje. Takže alespoň, že tak. No ale teď zase něco potěšujícího, protože tohleto je vysoce mobilní stroj, alespoň co se týká směr vpřed. 65 km za hodinu maximálka, to je vůbec nejvíce ze všech osmičkových medek a vlastně KPZ-ko má akorát stejně. Takže to je super. Směrem vzad už je to horší, 23 km za hodinu, jako to je taková, to je 44 stovka, asi tak. Ona ta pohyblivost nebo ta rychlost je dána tím, že tenhle ten stroj sice nemá moc výkonný motor, ale on je strašně lehký. Takže ten přepočet, počet koní na tunu, v podstatě 24, je hodně dobrý. Co ale není dvakrát dobré, tak je otáčení korby, respektive otáčení věže. Jenom tak jako otáčení věže, jo. To je něco jako když otáčí se třeba Rheinpanzer, jenom třeba horší je o něco Chiméra. Takže ona ta mobilita je tak jako napůl, jo? Něco, co byste pochválili. Takže někam dorazíte rychle, ale takové to obtáčení tanku, no to už je trošičku oříšek pro tenhle ten stroj. Z hlediska maskování žádná sláva, respektive žádná sláva, spíš bída. No a dohled 380 metrů, jako máte spoustu medek osmičkových, co mají dohled 400 metrů bez problému, 390, tam je kupa strojů. A pak jste vy z 380, takhle jsou tam také nějaké, co mají stejně, ale chcete se poměřovat s těmi dobrými, že? No a dáme si bitvu, kterou jsem zahrál jako první, takže absolutně pro mě neosahaný tank. A mapa fjordy, čistě osmičky. Nejprve jsem chtěl jít sem nahoru, ale pak si říkám, zkusím využít té rychlosti, protože tenhle ten stroj je rychlý, vidíte, že jako drandím bez problémů přes tu šedesátku a zkusím tady trefit někoho na tom ne balkonku, ale na té cestičce směrem na ten kopec a no tak Evánka malinkého drobunka tého asi ne, ale třeba to CDCčko, že bych ho treknul. Tak vypadá to, že se to povedlo, 269 jako sakra, co to je za alfu. Ale vidíte, že já tady nabím s tím žrádelkem nějakých 7,66. Takže to už je samozřejmě nějaká jako přijatelná hodnota. Nicméně nestačí to na to, abyste si udrželi někoho na treku. Myšleno hlavně jako tiery 8, hlavně 9, 10. Tam už mají všichni vyskylované posádky. Tam už opravdu není jak. Nicméně ještě chci poukázat, on je to docela velký stroj, podívejte se na to. Prostě vedle toho Emila já jsem jak nějaký obtloustlý stařík, takže to není úplně ideální. Co je samozřejmě ideální, když se vám podaří nějaká takováhle trefa. Viděli jste, že ten koláč byl docela značný a nebudem si nic nalhávat, pochopitelně, že tohleto trefíte jednou, pak osmkrát ne. Možná osmkrát bych pak netrefil ani tu skálu, která obklopovala toho Evana. Je to 3-1, já se rychle přesouvám sem. Chci využít a vlastně zkusit to sklopení děla, které mám. Tak jo, paráda, takže na takovou vzdálenost zdá se, že to dělo může fungovat. Ale mně to nestačí, já chci zkusit zaprvé ten pancíř a za další
jak to dělo. Dobře, takže už víme, že to dělo až zas tak nefunguje a že až tak ten pancíř nefunguje, ale on je to proto, že on mě viděl ještě ten spodek a tam to pro něj prostě problém není propárat. No ale já mám tady také své možnosti a už to vypadá hned lépe. Jako ta Alfa není nějaká závratná, ale pořád lepší než nějakých směšných 240, což některá metka na týru 8 a není jich málo, stále mají. IS-3 se mě nabídla na druhou stranu za 292, pořád takové jako damage, podivné, no ale tak tady ještě jednou lévé, ono se to nezdá, tady potřebujete značné sklopení děla a bylo vidět, že to tady fungovat ze strany AMX-30 Alt proto může. Tady ještě ta Isuna, trošku jsem se leknul, aby mě netrefila, protože 871 HP mám a už by mi jich asi moc nezbylo. Takže ještě jednou zkouším, tam jsem zkoušel tu IS-3, nic, ale vidíte, že leváka jsem ocinkal, všechno jedu základní municí, kdyby náhodou někdo něco namítal. Takže zkusíme do boku věže levé, výborně, teď už se vyrovnala ta Alfa, přesně 300, vidíte, že to zase nějak zásadně nevadí, jo, ta doba nabíjení, ta sekunda, dejme tomu, ale samozřejmě při souboji jeden na jednoho, tak tam už byste tahali za kratší konec. Isunu jsem tam trefil v té změti těch mrtvol tady. Ještě jednu příležitost budu mít, ne, tak levé. Jedna rána, tak jo, 273, ale sakra, zase pod damage. No nějaké velké role mi zrovna nepadaly, tady takové menší vláčkové snažení. 280, takže má to Alfu 300, nebo to nemá ani tu Alfu 300, která, jak jsem říkal, v dnešním vodku mezi osmičkovými metky není dvakrát nějaká velká. Ještě jsem si říkal, jestli náhodou tam ta Isuna nějak nevykoukne, ale zdá se, že ne. Takže jedu. Nějaká hápka ještě mám a už je to tady stejně za pár. Tak, výborně. To se podařilo. Měl jsem trošku obavy z toho otáčení věže, ale nakonec to dobře dopadlo. Jo, jako drandí to rychle, myslím si, že to zrychlení, všechno tohle, to je pohoda. Jako ty přesuny s tím budou fakt asi pěkné. Do kopečka to celkem jako drandí. Je poznat, že to prostě není nějak dvakrát těžké. Tak, Sutter Will zaměřuji. No a nakonec trefuji. 15-1, bohužel rychle, no. Bitvu doplní pochopitelně výsledková tabulka. Nakonec pro Alt Proto AMX-30 v mém podání na Fjordech, tankista hrdina a nakonec první na poškození, na to, že to byla velmi rychlá bitva, na to, že to bylo 15-1, tak to se většinou hledá dost špatně, nějaké to poškození, nějaký ten damage na střílení, ale nakonec se mi to tak nějak podařilo tam vyšťourat v těch štěrbinách, 3257 poškození, 3 1291 base expu. No a nakonec ještě, když se podíváme na ekonomický výsledek, protože já jsem to jel full AP, žádný gold jsem nevystřelil. 17 výstřelů, 13 zásahů, 13 průstřelů, to je, myslím si, že dobrá vizitka nakonec tohohle stroje. Takže co jsem trefil, to jsem probil. A když odečteme 65 000 za plnění misí a akcí, tak nám vyjde 72 500 kreditů, samozřejmě je to ani ne 5-minutová bitva, takže z pohledu toho, kolik času to trvalo, tak je ten výdělek pěkný. Z pohledu toho, kolik bych třeba očekával, možná lehce podprůměr, ale nechci se pouštět do nějakých takových rozborů. Do čeho se chci pouštět, tak to je závěr a nějaké takové rezime, co s tímhle s tím studem, jestli se vyplatí trávit ty hodiny a dny u maratonu na tento francouzský premiák. Záleží, co vás samozřejmě baví. Určitě to nebude stroj, který by pro nováčka byl něco ideálního. To určitě ne. Z hlediska toho pancíře, ta věž, jak jsem říkal, něco ocinká, ale spíše počítejte týry 6, 7, 8. Nemusí to být špatný stroj, za mě to bude stroj, který tak jako nebude miláčkem davů, ale zahrát se s ním určitě dá. Má ovšem řadu nduhů, je to asi o tom, kolik se vám do toho chce investovat. Buď čas a nějaký blázen si to vyjezdí, anebo prostě peníze. Myslím si, že je ve hře dost premiáků osmičkových lepších, než je tenhle stroj a na to je potřeba myslet. Ale jestli vám
z nějakého důvodu chybí něco, na čem můžete si expit posádky na francouzská metka, tak prosím, směle do toho. Rozhodně to není nejhorší kousek v nějakém výběru osmičkových premiáků. Do nejlepšího má však velmi, velmi daleko. Dobrá, to je všechno. Díky moc za pozornost. Já doufám, že se vám takovéhle shrnující video zamlouvalo. Pokud tomu tak bylo, tak můžete dát like, zazdílet tohle video, samozřejmě jako vždy odběr se zvonkem také potěší, protože spousta z vás minimálně ten zvonek nemá. Dobrá, samozřejmě napište do komentářů, co si myslíte o tomhle stroji, jestli se vám líbí, nelíbí a jak moc vlastně plánujete ten maraton jezdit. Dobrá, to je vše. Díky moc za pozornost. Mějte se a já se budu těšit u dalších replayů, případně návodů, informačních videí a tak dále. Všechno z vodka. Mějte se.